čas. Ti ukážu super poznáčky v pohledu. To mám vlastně po profesoři. Podívej se to tady docela. Patologie 2040. Pak jsme zase dneska zpátky, dneska se budeme podívat na další a další zajímavosti z toho aeriálu. Máme trošku čas, tak bychom něco mohli zase počuchat. No ty vole, Anglie? Proto byl konstruovaný ten tunel, co se nepletli. Tak, dneska jsme zase zpátky u nás doma. A já se tentokrát podívám, jak to vypadá s tím tunelem. Jelikož jsem ho natáčel před dvěma lety, tak by mě zajímalo, jestli tam nějaký posun. To, co je za mnou, to je budova interního oboru. Byla to urologie, bylo to kožní, taky tam byla interna, taky tam bylo oční. A tady ta zelená budova za mnou, tak to je budova chirurgie, kde jsem pracoval. A po tuto budovou jsem říkal, že jsem vyrůstal jako malý kluk, kdy tohle pracoval v OFZT. No a z tuto budovy je překrásný výhled tady na Plzeň, co vidíte překrásně hlavní nádraží. No a já jsem posunul, když se půjde ten tunel. Jak to vypadá? Uděláme se s postupem času. No a ten tunel, přátelé, víte kde je? Vy jste ho uhodli. Tady. Záměrně jsem zvolil výtah novějšího typu, jelikož zase tolik důvěry ve staré výtahy vojenské nemocnice nemám. Kabina jede dolů. Tak, hlavně jeď. Takže se dostaneme teďko. Terén. No, skoro. Mezanin. Chvilka napětí. No, jdeš, uteří si dveře. Jo. To je základní problém. Ty výtahy jsou starý a většinou je nedozavře, takže můžu to odnout, aby ty pokory zhasly. No, já jsem měl několikrát vysel, takže v těch výtah ani náhodou. No a já se budu přesouvat směr vodní lékař. No tamhle vzadu vlastně pracovala mamina. Tamhle to byla lékárna OSZP a takhle se šlo právě k vodnímu lékaři a tam odsaď kousíček zase do podzimí. No, to byly doby. Hele, naše původní dlaždice, furt tady jsou. Tak, on má český pohled na Plzeň, to nás nezajímá. A nás bude zajímat, jak vypadá tuta část. Ty vole, oni ho opravili. No, ale jenom kousek. No. Je, ale to přesně, víte, přesně, tak tuto bylo za vojáku, to se nám vždycky říkal. Byla zelená zeď a přišel Čermák a natřel to na červeno. No, tak to vypadá podobně. Tuto část tunelu je docela pěkně opravená, no. No to tam vypadá vůř, ta druhá část, druhý L-ko, tamhle to řekla, to vypadá vůř. Já jsem se přerušil záběr, protože projížděla nemocniční posta. Takže my se probíhá ještě dál a ze zatáčky to taky zajímá. No a jak jsem ti už si říkal, hele, první změna, šoupací dveře, původní dlaždice, to zůstalo. To zůstalo, ty triáže, to je vlastně vyhybná triážovna, takže to zůstalo. Tady vlastně byly výměníky, aby se cokoliv dělal, takže v době ohrožení šup ten dolů. A ležiště dva chvíli mě nezajímá, ale když se podíváš, tak jak jsem říkal, ty lištičky, tak dřív byly lišty, jo. Teď to vidíš, to je ten původní malba toho tunelu a to je vlastně to, ta barva jako fosforeskující. Tak jo, jak to vypadalo. Takže lišty už tu nejsou. Koukám. No a tam dozadu
na konci chodby, tak tam je jídelna a prádelna. A budova chirurgie byla doleva. Takže ještě jednou dozadu, tam byly ty prádelny, tyhle ty věci a tohle byla budova chirurgie. Tak. No a tady byly sklady lékárny. No a nejbezpečnější části nemocnice jsme si říkali, tak je právě tady ty části. No, roury po paru hodech zmizly, ale průduch, tak to zůstalo, tam byl sklad hořlavin pro naši maminu, ale ty, to tady ještě je sklad lékárny, takže sem chodila moje mamina až semhle a tady jsem vždycky zavol vazy. Tady byl vzduchotechnika, to je tomu tunelu. Tak, další sklad lékárny, tady byly taky dlahy, jsme tady měli. Ty vole, to už není ani pravda. No a nad náma je klenutý železobetonový strop, to tu moru hromad vidět. Takže tady jste v nejbezpečnější části nemocnice. Další lékárna, ty jo. No a tady výtahu se mrkneme za chviličku na radiolku. No a tady se chodilo po schodech na radiolku. Ukázka, jak je ten strop. Co ty stropy vysoký, to je výška stropu. Všechno odlitý beton. Ty jo. Takže tady vlastně by se neměla projít na bomba nic, jo. Tak, no a ty vlastně tady vlastně mezi patro a pak byly takové dveře. No, ty vosku. Takže to je ta nejbezpečnější část, kde jsme mohli být. No a tady už se šlo do šatem a výtahu vlastně, tam chirurgie by se evakuovala takhle tou plošinou do té nejbezpečnější části, tady za mě ještě byly uzávěry železní vrata. Tak, a zůru na chýru. A jsme tady. Dolů jsme se dostali, přátelé, k léčení. Tady vidíte mě, hele. Kapu, kapačku, flaštičku, no a já teďko vlastně na pečku hezky jsem ovíněnej, omámenej. Takže jsme si dneska prošli takovou tu maličkost. Jinak, já mám teďko naproti sobě pohled na bejvalý vlastně okýnko, kde bylo AR. Jo, takže to je taky taková zajímavost. Jak tady ležím, tak koukám, ne? A právě na té nástěnce naproti mě uvidíte něco, kamarádi. To taky nemá chybu. Ti ukážu super poznášející pohled. Takže máš tu nástěnku proti sobě. A podívej se, co tady napsáno. Patologie 2740. To ti opravdu potěší. No vidíš, a spali jsme to pošklý s tím mezičem. Takže já se takovou budu prokapávat. Takže teď mi nebude nikdo rušit, jo? Rozumíš? Nerušit. A já už jsem doma. Jak jsem říkal, příští stanice, Kuňovice. Takže přátelé, dneska jsme si prošli tunel, všechno. A zase budeme pokračovat se dál. Ty videa se mohou přibývat možná. A možná to dozvíte ještě víc. No a tuto jsem. Po tuto jsem, to slyšíte, to jsem toužil celou dobu, to se bude v nemocnici. Celou dobu. Úplně vyrajcované. Tak jo, ahojulky. Čau.